Tak čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze série Feed the Beast Horizons a serveru Undermine Horizons. Já jsem tady trošku něco udělal, jelikož vy, co jste nebyli na livestreamu, tak bohužel toho moc nevíte, ale docela dost se toho tady změnilo. No tak dost jako ne, ale něco jo. Něco málo. Každopádně tady jsem začal s tím Uplete Energy Sticks. Já to tak nějak v rychlosti vysvětlím, na co je. Tohle to by vlastně ani nebylo teoreticky potřeba ten Energy Cell tady, ale to je jedno. Mám tady napojenou z té hlavní kostky, kterou mám tady, mám napojenou trubkou tuhle tu kostku a z té kostky vlastně vede vývod tady z té strany a jde to do toho ME controller, který vlastně přijímá energii. Já tady mám páčku, abych tu kostku vždycky deaktivoval a aktivoval, jelikož když ji nechám aktivovanou, tak ona vysaje všechno z tamtý velký kostky. Protože a jelikož, když se sem kouknu do toho ME controller, tak tady vlastně vidíte, kolik to spotřebovává energie. Že je to neskutečné množství, je to nechutný až, ale bohužel. Tady mám ještě koš, to jste mohli taky vidět v livestreamu, že prostě sem vyhazuju bordel, který je přebytečný. Tak, jak tohle to MI funguje? Je to pecka, tady jsem úplně zrušil celý sklad, protože je úplně zbytečný. Vy vůbec nemusíte mít vlastně žádný truhly. Já to tady ještě budu automatizovat, že přímo z toho MI controller to bude jezdit do téhle výrobny. Já ještě nevím, jak to funguje, jestli se to vůbec dá, ale možná, že se to ani nedá udělat takhle. Ale každopádně určitě přívod asi ne, přívod budu muset těch materiálů dávat normálně růčo do těch peden, ale vývod bude podle mě do toho ME storage normálně zavést, takže tady to vlastně tady nebude, ale bude to chodit rovnou ty suroviny tam. Ještě nevím jak, možná horem nějak to navedu, tady možná napojím ještě jednu trubku a ta povede sem do tohohle z toho, uvidím ještě. Tak, momentálně je to vyplý, protože došla energie, takhle když to zapnu, tak se to zase rozsvítí všechno, tady se začne nabíjet energie, tady je ta čárka a hotovo. Tak, ME Crafting Terminál funguje jako sklad, to je první věc, a pak to funguje jako nějaký, že si tady můžete dělat ty věci. Na čem bych vám to ukázal? Co třeba chest? Si dáte chest a tady máte danou Search Box Mode NE jako nej, normálně tady z toho, tak ono vám to synchronizuje. Takže cokoliv napíšete sem, tak to je synchronizovaný z nej tady. Já tady zapnu tu energii, ať to nemusím to. Tak, takže sem napíšu třeba lever a máme tady páčky. Tady se nám zobrazí páčka, já když kliknu shiftem a levým tlačítkem na ten otazník, tak mě se tam automaticky hodí tohle. A teď můžu vyrábět vlastně do nekonečna páčky. Jo? Pohodě, úplně. Tak, tím se to když tak klínuje, ale to já jsem to udělal jinak. Storet. No, nejlepší je storet a craft table tady mít. Protože craft table, nevím, jak se to vyslovuje. Nic je, podle jak se to bude seřazovat a item name, number of types. Počkat. Ještě nám. Priority. Co je nejlepší? Ani nevím. Podle IDčka, podle názvu a podle toho, kolik toho máme. Aha. Taky zajímavý. Docela. To jsem ani nevěděl, co jsem si nějak nevšiml. Dobrý no. Takže to necháme podle jména a je to. Jo, já to můžu dát vlastně podle tohohle, ale můžu to dát takhle. Obráceně. Teoreticky to můžu nechat podle toho, ale já to stejně dělám tak, že si tady napíšu název a je to hotový. Tak, OK, takhle to funguje. Tak, co tady máme dál? Tady máme ME Drive. Tam jsem vlastně naházel disky, které pojmou 63 typů položek a můžete tam mít až 4096 od jednoho kusu. Což znamená, že docela dost, jako jo. Pokud se tam vejde 4096 cobblestoneů, tak je to hodně staků. Já jsem to nějak počítal a už si nepamatuju přesný číslo, kolik to je, ale to není až tak důležitý.
Tady si samozřejmě můžete dát nějakou prioritu, ale to vůbec nevím, na co je. A tady mám další disky, protože já bych toho měl dost, jelikož těch věcí je tady hodně a já možná budu ještě zvětšovat ty disky, uvidíme. Ten Energy Cell, což je jasný, že jo, tam se nějakým způsobem ukládá ta energie, která tady najede, tak tady do toho Energy Cellu, tady je vlastně zobrazený v tom ME kontroler, co je tam je všechno napojený. Ještě na chvíli zapnu tu energii, abych mohl při tom kecání ještě něco dělat. Tak. Energy Use, to je 26. To myslím, že jenom žere ten ME kontroler. Tady u těch dalších věcí nevím. A tady to je nějaký přesouvač věcí. Ale nevím úplně, jak to funguje, ale přijde mi, že když sem dáte hard disk a sem dáte druhý, já to s vámi zkusím, jo. Vemem tenhle plnej a vemem prázdnej. A když sem dám plnej a sem dám prázdnej, co to udělá? Nic. OK. Wow. Teď jsem vyprázdnil něco. Jo, ono to z toho harddisku jde zpátky do toho. Aha. Jo, ono se to jenom přemístilo na jiný harddisk. Jasně. Tak to je dobrý. To když vám někdo přinese harddisk s nějakýma věcma, tak vy to sem dáte do tohohle. Sem. Dáte sem, aby se to přemístilo všechno, zřejmě. Nebo empty, aby to bylo. A přesune se vám to do vašeho ME drive, který máte tady. Tak to není špatná věc, ale každopádně já jsem to moc nevyužíval. Tak já jsem si tady udělal farmičku na tyhle ty kraviny, jelikož já budu potřebovat na loď, kterou chci stavět, nebo na nějakou vzducholoď, tak potřebuju hodně těchto z těch blbostiček, protože z toho se dělají potom samozřejmě tyhle, jo, stringy. A bez stringu prostě loď neuděláte ani kdybyste se zbláznili. Vlnu jsem si nějakou natěžil už, takže něco mám, ale není toho moc, tady to vypnu, ať mi to nesežere, protože tady se to nabije 200 000 a koukejte, jak to rychle jde do háje, jo, ta energie. Což není úplně ideální, no. Bohužel, ale žere to jako kráva. Hlavně nevím, na jakou vzdálenost funguje ten dálkový ovladač k tomu, takže těžko říct, no. Uvidíme. Tak, co tady nahoře se změnilo? Nahoře dělám heliporty. Tady už mám dva. Na mapě to vypadá docela hezky. Já jsem tam dal redstone dovnitř. Tohle je postavený jakoby z mikrobloků. A gravel je tady vysunutý takhle kvůli tomu, abych já tam mohl čímkoliv přistát. Bohužel mikrobloky se sem nedají dát, no. On se to vždycky spojí s tou lodí, no. Blbý je, že ani sklo jakoby nejde tam dát, no. Co se dá dělat? Nic. Tady jsme vlastně měli tu přistávací plochu, kterou jsem zrušil. A tady v této zadní části chci dělat obrovský heliport na něco většího. Jo, tady budou jenom pro mě a Anselma na nějaký menší lodičky. A tam to potom nějak zvětším. Já jsem si sem někam dal postel, ne? Nedal? Jo, mám, hele. Já jsem tady totiž předělával tuhle podlahu, že jo, protože tohle jste tady neviděli, tam byl normální cobblestone. Si dám postel třeba sem, to je jedno. Jo, to jsou vlastně ty... Co tomu říká? A na ty mikrobloky to nejde dát, OK. Takže já si budu muset dát postel třeba sem. Vyspíme se ať jeden. A v dnešním díle vám chci hlavně říct ještě jednu věc, kterou dost lidí nepochopilo. Nebo nevím jestli dost, ale každopádně určitě se to vyskytne ještě někdy. Jo, já sem budu dávat ještě nějaký lampičky, a to je jedno. Někdo, jeden člověk, nebudu ho jmenovat, mi napsal, že jako jestli jsem nezapomněl na Feed the Beast Horizons a na Undermine. Upřesním. Na Underminu momentálně nehraju vůbec, už asi 3 měsíce nebo 2. Proč? Protože je to vanila a mě prostě vanila nebaví.
pokud můžu hrát modovaný Minecraft a mám si vybrat mezi vanilou a modovaným Minecraftem, tak samozřejmě modovaný Minecraft vyhraje. Vždycky. A co jsem hlavně chtěl říct, že pokud si myslíte, že někteří z vás, samozřejmě ne všichni, těch, co se to týká, tak ať poslouchají, těch, co se to netýká, nemusí. Ale pokud si myslíte, že Let's Player bude jako natáčet to, co vy chcete, tak se docela mýlíte, protože se to nestane prostě, jo? Z jakýho důvodu? Protože když Let's Player bude natáčet to, co chcete vy, tak jeho to nebude bavit. Takhle, může ho to bavit, ale většinou si myslím, že tak nebude. A pokud to Let's Playera nebaví, tak vás to taky nebude bavit. Pokud já bych měl nahrávat Minecraft vždycky, když vy chcete, abych ho nahrával, tak byste se u toho zřejmě dost nudili, protože prostě mám chvíle, kdy Minecraft hrát nechci. A nezajímá mě to, jestli někdo prostě vyžaduje Minecraft, nebo co, nebo jestli si myslíte, že jste mi dali odběr kvůli tomu, že jsem hrál Minecraft a teď ho najednou nehraju, tak pokud se vám to nelíbí, tak máte dvě možnosti. Zrušit odběr, no a nebo počkat. Jo? Takže asi tak. A nebo mi můžete za to platit a já vám budu nahrávat to, co chcete. A řekl bych, že ta druhá varianta asi nepřijde, že jo, nikdy. Že byste mi za to platili, když budu natáčet Minecraft, takže se uklidněte pěkně. A koukejte na to, co hraju. No a nebo si prostě najdete jinýho let's playera, který hraje Minecraft, no. Jednoduchý. Já jsem kdysi dávno, nebo v nějakém videu už jednou říkal, že nebudu let's player, který se zaměřuje pouze na Minecraft. Já nemám Minecraft jako prioritní hru, spíš takovou sekundární, že prostě pokud se mi chce, tak hraju Minecraft, ale většinou mám radši akčnější hry, jsem si nevzal ty sleby. A tudíž ode mě nečekejte, že prostě budu hrát Minecraft jako o život, jo. Prostě se to nestane. Takže asi tak. A prostě musíte to buď pochopit, nebo ne, no. To už záleží dost na vás, jestli to pochopíte, anebo nepochopíte. Tak asi mám ještě jeden stack. Tak, já to nahoře vydláždím ještě celý, úplně, a bude. Hlavně, pokud bych natáčel hru, kterou vy chcete, a já nevím, že, nebo takhle, vím, že mě ta hra nebude bavit, tak vás to nebude bavit prostě se na tu hru dívat, protože to ucejtíte z toho, z toho, jak to hraju. Takže jako je dost blbost někoho hnát do hry, do který prostě on nechce. Jo? Což jako u mě se vám to nepovede, jako nemějte obavy, že byste mě dohnali k nějaký hře, které mě fakt jako nebaví, nebo prostě zrovna v tuhle chvíli by mě nebavila, takže bych ji jako kvůli tomu, že vy napíšete, že ji mám hrát, takže bych ji hrál, jo. To nejsem takovej typ, já nevím, jako pár lidí, který natáčejí a prostě dávají hrozně na názor lidí okolo sebe a když jim tam někdo dá spoustu dislikeů, tak se prostě zblázní a řeknou, no tak to hrát nebudu, sice by to mě to hrozně bavilo ta hra, ale prostě lidi nechtějí, tak to hrát nebudu, jo. To je hrozná kravina. Ty vole, tady jen se spotřeba jako svině teda, to vám teda musím říct. Já hlavně nevím, jak to tady vymyslet. Jsem si možná měl vzít ještě cobblestone, abych ho používal jako podložku. Bych neplejtoval, mi to za chvíli vypne, no, už se stalo. To asi zapneme na chvíli. Jo, ona jak dojde energie, tak ono mě to prostě vyhodí z toho. Stone, mám ještě nějaký tyhle, tak já si udělám víc z těch slebů asi. Tohle si nechám u sebe. Jak to, že mi to tam nezůstalo? Jo, ono tam vlastně musí být takový v tom, že jo? Jasně. Abych to nepřepísk zase. Takhle a z toho udělám ty sleby. Tak, hotovo. Snad bude mít dost teďko. Tak, no já jsem snad řekl, co jsem chtěl říct.
Takže jako nepočítej se s tím prostě, že budu, že se z toho zblázním, že když mi vy napíšete, že jsem jako na něco, že jsem už dlouho něco neletsplayoval, takže prostě najednou se něco zhroutí a já začnu prostě soustředit na jednu hru a budu ji hrát i přesto, že mě nebaví. Nikdy se to nestane. Bych musel být blázen. Tak, OK. Tak já musím teďko vymyslet, jak to udělat. Já jsem myslel, že bych to udělal taky kulatý, ale... Já nevím, jak mi to vyjde. Nebo kulatý, no. Kulatý. Asi takhle kulatý, jako je to tady, no. Takže vlastně vůbec to není kulatý, že jo. Ale jak já to vymyslím? Tady to bylo takhle. Nad tím bude ještě jedno, jak to tady je. Jo, tam je normálně tohle. OK. Takže to by mělo být ještě o jedno. Tak to měl takhle posunout od kraje, myslím. Nebo ne? Jo, už si nepamatuju, jak to tady mám, Hergot. Tady je tohle. Tady je kostka, ne? Není tady kostka? No to víš, že je tady kostka. Jasně. Jo, já jsem tady měl ještě 40 slebů. To jsem teda moc nevychytal. Tady je totiž kostka. OK. Takže tady by měly být normálně briky. Takže tohle tady vůbec nemá být. A v pohodě, já se zase do toho dostanu, jít. V klídečku. Tak. Takže. Já bych potřeboval, tyjo, v tom... Se kouknu na ten sphere, perfect sphere, jak je ten program, že vám to ukáže, jak je kolečko. Takže já si to sem hodím na vedlejší monitor a hned jsem tady. No, takže to vychází tak, že já potřebuju mít takhle 5, to je blbý, to asi nebude vycházet vůči těm schodům, že to nebude v prostředku, to pytlé. Já to udělám. Když to udělám takhle 6, tak to by vypadalo blbě zase. To je blbý, no. To je jedno. Schválně, jestli to bude vypadat tak, jak si myslím, anebo ne. Nebo tak, jak si nemyslím. OK. Já bych to teda nejradši udělal takhle. Klasicky, jak to mám tady. Protože já z těch mikrobloků to asi potom neudělám už, no. Takže tady začíná 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady něco to... Tyjo, teď jsem vám spadnul. jo. Takhle to vychází. OK. Teď by to muselo být teda takhle. Tady by mělo být další 6. 5. Že to nevychází. Divný, co? A to nevadí. To vůbec ničemu nevadí. Protože já jelikož to ničemu nevadí. Bude ono. Tak, OK. 5 a 6. To nevadí, že to takhle je divně. A já teďko musím tady nasázet teda gravel. Já se jdu vyspat, ať se mi tady nespane nějaký borec. Třeba creeper nějaký nechutnej. A zajímavý je, že tady se vůbec nic nespawnuje, jako. Nějak hrozně málo mobů. Což jako ne, že by mi to vadilo, jako jo. Já zase, jako že bych byl nějak uchylnej do creeperů, to jako nejsem, ale... Si dám asi do ruky... Co? Už to pokládá grail? Ty vole. Tak maso si dám do ruky, no. Tak, OK. Jdem na to. Jdem nahoru. Já budu potřebovat asi ještě redstone. Že jo. Tohle to si sem odhodím. Já si jdem na ty anchor stony, protože nebudu potřebovat. A redstone blok. Redstone bloky nemám, takže se musím vyrobit. Jeden druhý. Jo, já vlastně můžu takhle, že jo. Tak.
No, to bude nejjednodušší. Dát si sem rovnou 64 a je to. Tak, jdu to nahoru dodělat. Vypadá to docela dobře i na té mapě, no. Proč jaký je rozmazaný ta mapa? Víte to taky? Co to je? To hnus? Sem budu muset dát cobblestone dovnitř. Protože a jelikož, abych neplejtval těma brikama. Zbytečně. Jako, ono jich teda, ne že bych jich měl málo, ale... Na co? Na co sem dávat briky, když se můžu dát úplně v pohodě cobblestone? A má to stejnou funkci, že jo? Cobblestone máme víc, aspoň nemusíme vypalovat kamen. Já jsem teda původně myslel, že bych to nedělal takhle do kulata. Ale že bych to udělal hranatý. Jakože bych to udělal prostě od jedné strany k druhý. Ale mně pak by nevycházelo to H tady vevnitř. Teď to H musí mít teda dvě. Dvě v prostředku. Což je tady. Hele, on to vyjde nádherně úplně. Tady a tady budou dva. A pak to bude jedna, dva, tady, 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 tady. Počkat, nebude to moc dlouhý? Takhle? To bude vypadat divně, že jo? Tak počkat, já to vykopu a uvidíme, jak to bude vypadat. Jo, to vypadá hodně blbě. OK. Ještě jedině, že bych to udělal čtyři. A to zase bude velký. Zbytečně. Takže si myslím, že je to akorát. A nebo bych ho mohl udělat jako tučnější. Jako Michal Tučný. Čekat, pět je to teďko. Takže když bych to udělal ještě takhle. Teď to bude zase moc, to bude moc. Nebo ne? Tak moment. Jo, jenže to nebude vycházet, jo? Na, to je na ono. Tak nic, tak to uděláme takhle. Takhle a takhle. Jo, to bude ono. Já ještě to budu nahrazovat možná té redstone normálníma svítícíma lampama. Aby to bylo líp vidět a tady hlavně potřebuju něco, aby to osvětlovalo, jo? Takže je možný, že to ještě budu trošku předělávat. Uvidíme, jak to vyjde. Tak, teď se musím naházet ten gravel. A sem budem přistávat s tím velkým strojem, nějakým. Ono zase jako, že by byl asi tak gigantický, to asi nebude. Teda aspoň myslím. Počkat, dávám to dobře? Jo, dávám, dobrý. Tady naházím ten gravel. Pak tam dám ty mikrobloky. Aspoň uvidíte, jak jsem to tam dával a jaká je s tím piplačka. Aby to vypadalo, aby to bylo takhle jako všude do schodů, aby se tam dalo vylézt. Jinak, abyste si nemysleli, jak se se, i když ono možná, že ty, co jsem urazil, tím předešlým projevem, tak možná, že už vypli video a už mi odebírají odběr. Pokud jo, tak co, že jo, tak se nedá nic dělat, ale pokud jste rozumný, tak určitě to přežijete a zachováte mi přízeň. Takhle jako já na to nebazíruji, abyste mě někdo odebíral, samozřejmě. Mně stačí jako pár lidí, pokud to neberu to YouTube, jakože bych se tím měl živit nějak do budoucna nebo něco takového, takže spíš to dělám jako hodně pro zábavu. Prostě já neumím dělat nic, co mě nebaví, jo. Proto dělám práci, která mě jakž takž baví, protože dělám řidiče, tak mě baví jezdit autem. Hlavně člověk se zlepšuje dost prostě ve schopnostech řídit auto a je to docela dobrý, protože pak když někoho vezete, tak aspoň dokážete rychleji reagovat než lidi, kteří skoro vůbec nejezdí autem a pak vyjedou do Prahy a podle toho to taky samozřejmě vypadá. Ale prostě nedokážu dělat věci, které mě nebaví, proto už jsem šestkrát změnil zaměstnání a tak no. Samozřejmě zaměstnání nebudu končit, podnikám na vedlejšák, takže se teďko tak nějak snažím odhodlat a začít na tom makat pořádně.
nějak doteď, že to dělám jen tak jako. A samozřejmě tím pádem budu mít méně času a pokud bych měl ještě používat YouTube jako nějakou nutnost, nebo že prostě je to povinnost a že nenatočím video, tak vy mě zhejtujete všichni, kde máš video, už si dlouho nic nenatočil, nebo něco takovýho, jo, takže prostě může se stát, že prostě třeba týden nevyjde video, kdyby náhodou, jako jsem měl nějaký schůzky nebo něco, tak samozřejmě schůzky jsou přednější než YouTube, jako jo. Že vzhledem tomu, že YouTube mi přinese měsíčně 100, tak jako asi, nebo tak nějak, já nevím přesně, já jsem to nikdy nepočítal, jo, ale prostě žádný sumy to nejsou, který by mě měli uživit, takže fakt jako to je odsunutý až na nějaký poslední místo. Pokud si najdu teďko někdy přítelkyni, tak samozřejmě další priorita je ona, že jo? A že nemáte šanci jako mě přemluvit k tomu, abych prostě vám dělal videa přes všechno, přes všechny ostatní situace. Můžete to zkusit samozřejmě, ale moc vám to asi nepovede, no. Tak. Tak já jsem tam dával vždycky ty sloupky, aby ono to jako navazovalo. A tadyhle dávám tyhle ty malý hajzlíky. Já jsem to vyplňoval těma malejma, ale pak jsem zjistil, že je to docela pracný. Že je lepší takhle. Ale nevím, to si můžete udělat, jak chcete. Samozřejmě jsou tady ještě další mikrobloky, které se dají udělat z těch malých kostiček, ještě jako nařezat víc. Ale já si myslím, že takhle je to akorát, že už ty menší, nevím, no, to je hrozný blázinec. Ale dají se z toho dělat nádherný okraje u všeho, takže určitě doporučuji, pokud chcete něco designovat tady v tom modpacku, tak ideální. Ty mikrobloky jsou prostě super. Jako ty by měly být i v normálním Minecraftu, jo. To mě právě na tom nejvíc štve, na té vanile, že ta je tak ořezaná, jo. Oni se sice snaží furt tam něco přidávat, ale prostě na ty modovaný Minecrafty mít nebudou. Nikdy na ty modpacky prostě ta vanila mít nebude, no. Samozřejmě vanila má plus, že furt máte aktuální verzi. U modpacku to tak bohužel není, protože ty modaři to prostě nestíhají, jak ten Mojang to vlastně vydává rychle, takže to moc nejde. A, hele, došly mi ty, tak to uděláme z těch malejch. To kašlu, tam už nebudu chodit znova dolů a vyrábět si sloupky. Jsem se lek, že nemám vypnutý mikrofon, to bych byl docela docela překvapený potom, až budu renderovat video. Tak, hotovo. To by bylo. Další heliport je hotovej, ten velký. Na velkou loď. Koukám na hodiny, vypadá to, že půl hodina je pryč. Já ještě skočím dolů a vyrobím si pár balónů, aby jsme byli připravení na další díl, kdy se vrhnu na nějakou stavbu zřejmě těch osobních letadílek nějakých. Já udělám teda svoje, samozřejmě Anselmovi nechám volný prostor, ať si udělá taky svoje. Jinak Anselmo teďko momentálně si dává pauzu od tohle z toho modpacku. Nějak ho to teďko v poslední době moc nebaví, takže ho hraju sám. Ale já si myslím, že on se vrátí zase. On se teďko chytnul vanily, jelikož je tam samozřejmě novej snapshot a tak, takže ho to baví. Jo, počkat, to je airballon, aha, já potřebuji wool. Já potřebuji jednoho vola pěkně, tak a je to, máme další airbalóny, takže já si tady budu těžit krásně koton a budu vyrábět další balóny, pořádný balóny a tady možná ještě udělám to, já právě si potřebuji rozměřit kytičky někde, ale jak mi tam někdo psal v livestreamu, že Pedro zase měl nějaký to duplikování na itemy nebo na tyhle kitky, tak prosím vás, tohle je 1.6.4, tady to nefunguje, to funguje v těch novějších verzích,
Já jsem to zkoušel. Odsunul jsem květináč nějak nebo co, pistonem, zkoušel jsem všechny možné způsoby, tady to prostě nefunguje. Takže já musím zjistit nějak, jak vyrábět prostě ty kitky ve velkom, jak je rozmnožit asi zřejmě boumílem na zem nebo já nevím jak. A budu potřebovat hodně červeného a žlutého barviva, abych mohl dělat oranžovou a tak. Takže uvidíme, no, jak to dopadne. Já jsem to tady zapomněl vypnout, takže už mi to sežralo zaživo asi co. No a naštěstí se tam vejde určitý množství jenom. Ale myslím, že ty magma crucible a ty motory to stíhají v pohodě, jo. Jenom to žere hrozně tenhle ten ten, no. Jo, ten nederek, ale to nevadí, toho máme v nedru dost. Takže já vám děkuju za shlídnutí, díky, že jste si mě vyslechli, díky, že jste to pochopili, vy jste to pochopili. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím Undermine neplánuju, takže budete muset se smířit s tím, že bude Feed the Beast Horizons. Prozatím. Jinak ve středu Metro a v pátek to vypadá na ten Project Zomboid, že ho začnu hrát, jelikož těch lajků je tam docela dost a pořád přibývají, takže si myslím, že o tu sérii máte docela zájem, takže nemám nic proti tomu to začít letsplayovat a zpříjemňovat vám zase čas další hrou skvělou, kterým je Project Zomboid, jo. Takže jo, takže ještě jednou díky a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím. Ciao!